Tak jdem testovat. Dlouhé jak týden před výplatou. Ten plzeňský to měl tady toho zavření. Ten, jo, na dveře jako tramvajáci, ty přední krusele. Já myslel, že to udělají těhle těch a tak koukám. Ale mohli to udělat. To by bylo určitě na videích zase. Jo.
Já tě jdu střídat, takže moje zpoždění, říkám, tak se svezu. Jak to? No. Jako všechny nebo jaký? No, teď momentálně hlavně čtvrtý, jako to bych vesměs čas všechny, ale teď jako čtvrtý no. Jsem musel zavřít. Zamknout. Jo, zamknul si je, jo. Jsem zamknul, no. Já jsem tam nestihl, já jsem letěl. Jo. Já ti tam teďko dám teda, nebo může ne. Hele, co jste dělal? Já jsem dneska, oni byli rozbitý druhý dveře, tam nefungovalo tlačítko a nezavírali se. No. Takže já jsem volal do Solarisu, bohužel nikdo nepřijede, protože jsou v Ostravě. Jo. A už až někdy půjde v roce. Nicméně jsem tam vyfotil tu kabeláž a oni mi poradili, co s tím, takže jsem to spravil. Jo, jo. Ale to, takže ty druhý dveře se vyřešily, no. Ale poradili, že nikdy pomůže, prostě když se to vypne úplně, ale vypne to mechanický odpojovač. Jo, tady dole pod tím. Tu část, tak to zkus povypínat všechno, no. Vypnout mechanické. Ale kde to má přestávku, jde to? Teď... Letně nech, já to stejně jako bez těch cestujících to jezdí. No. Na režimu, takže... Takže není to furt ta palmovka? Jo. Já se na to pak koukám. No, jestli to palmovka, Trutnovská a letně vždycky, no. Jo, jo, kolo, že to je... Kolo, to... Opak děláš tady to malý kolo. Jasně, no, máš tam no, no, tak to resetne, dobrý. To resetne. No, jestli to pomůže, ne? Protože... Podobně, jak se to sedá, by to nějak... No, ty to jsou, dveře, ale to jsou, to je klasika, to jsou ty, takový ty dětský nemoce, no, každý ho rád dělat. To můžu říct, že tady se to dá kusorky jako dobře zamknout, no, když to někdo zmáčká, jestli ti rozsvítí vykřičníky, musíš to znovu máčknout a většinou to jakoby na podruhý se pomůže. Znovu odevřít, zavřít, jo. No. Ale když s tomu nějakou odevření, tak prostě to nereaguje, musíš odevřít všechny dveře a zkusit to zavřít, jakoby, ale stejně se to musel odfouknout a nešlo to zavřít. Jinak je to takový divně zapojený, že vlastně správně by se měly zavírat dveře, když máš poptávku, tak by se poptávku. Zase poptávku k tomu vlodu. To zvoní, jo, protože jo, ale lepší to zavřít takhle. Jakoby. Jasně. Že pak ti zhasnou ty, jakoby ty vyhlávky. Kamery se rozsvěcej blbě, prostě se nebylo, teď zase co to jsou za dveře, to jsou nějaké střecí dveře. Takže radši než poptávku, radši všechny. No, ale jakoby ty čtvrtí dveře v tomto se nedělá dobře, že to bude dělat. Kdyby dělá to samé, co dělá ty čtvrtí dveře, tak ty zlobí ty tři. To zvoně a nezvoní. Je to teďka nefoukuje. No. A ty jsi teda odfukoval? No, jo, no tam víš, že to může vlastně odfouknout tady, že... No. Jsou se zavřeli, ale to je zlobaný, to bude zlobaný. Jakmile to odevřeš, tak...
zavřeš, takhle, jakmile to odfoukneš, zafoukneš a ručně pomůžeš, tak se zavřou sice, ale jakmile znova odevřeš, tak to bylo znova. Jedině zkusit ten reset ještě, jakoby... Zkusíme to teďko, no, teď jsou letněny, jo, stříkají, no, dobrý, tak se tam... Právě, jsem reset později. Jo, jsem právě koukal, proto jsem přišel. A ono to, ono když tady je to uspaný, letněny jsou uspaný ještě... Ale tady asi o nějaký, prostě nějaký jízdní řád nejde, jo, prostě je to zkušební provoz, jo. No, tak jako, teď už je to jako podle jízdního řádu, jo, s těma se spíš, ale je to jízdního řádu. No, tak se, jako, když začali... Ale 140 jezdí úplně na čas. No, ani nemůžou, když víš, jak to tam třeba dole kolikrát vypadá, že? Kruháče tady zaspane totálně, že? No, to je klasika, ale to je klasika, prosím. To nevadí. Ale co mají dneska to? A reaguje to teda bez zvony, no jo, dobrý. Jsou vykřičníky tak rychle dvakrát, No, tak jsou to dětský. Jo, to, tohle je samozřejmě nepříjemný, ale jsou to dětský nemoci, no, každý je nový autě, jak říkali. Právě je blbý, že opravdu, když to odstavíme, tak to jezdit nebude, protože z toho Solarisu nikdo nepřijede a no. Na garáži prostě to oni to opravdu nebudou. Přitom si myslím, že to je stejný Solaris, když tam mají ty 10 papulky, jak se na to nebudou. No. Mě radil, že tam vlastně, když to vyklopíš, tam je takový tlačítko. A že prostě tam, když to půjčíš, jak to zbliká, a už to znovu zmáš, než ho úplně. To je toho jsem to nepochopil, jako. Ale do toho se radši necpat, jo. Někde tam něco zacyklíš a... Tak je před svátkem, ale... Na kováči v Lobusu, jeden by tam zastavil, pustil mě tam, samozřejmě krásně. A když jsem se rozjel, tak druhý pišku za ním a šoupil mi to těsně před předek. Klasika. To bylo fakt, kdybych na to neduknul hned, tak jsem byl Němec. No jasně, já jsem ty rádi a tam šli teď rozdíl. Na rádiu a tím to problém. No jasně, ale když to neuzná, jak to zaplatí. Takže jako dej si bacha, dneska co budu. Tamhle to potom už pojel, můj kolo těsně, já jsem projel za ním a pohnul mu to doprava přímo do něj na bohu. Jo, před něj přímo to tam šoknu. No, oni nemají zrcátka právě. Už to dá do servisu, svěřil asi to, tak už tím už Ale to je tady, prosím, Martino, ono to tady je vždycky, já nevím, do těch tak... Vánoce, ale ono to po tý šestý to povoluje, tady, tady ta, v podstatě ta tupolevka. A to samé je dole, že třeba co mají ty 140 a výjíždějí vlastně, že oni jedou tou druhou stranou, tam to vidíš, jak je to tam zasekané. Ona i ta zeňplovka někdy, ale tam to ještě jede. Tady na Trutnovský to hlásí konečnou nebo normálně projíždíš? Ale normálně projíždíš to, jakoby... Jo, i s lidma. Jo, i s lidma, no. Jo, oni to mají takhle napsat. Ale konečná až ta druhá, jakoby. Jo, konečná i nástupní. No, jasně, to pouštění toho s lidma. Já to kolikrát umrtím, říkám, ne, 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 ne
to kluci umějí, to je dobrý. No zkusíme to tam resetnout. Vždy já jsem to zjistil, že mi to napsal Martina, až dneska dopoledne. Fakt, jo. Protože ono tam nebylo, že v manipulačním tam nebylo, nebylo číslo autobusu. A já jsem si tě potom našel. Věděl jsem, že jezdí, ale nevěděl jsem, že to pojedu. Ale tak to víš, že tam je taky materiál, že jo, co si budem povídat, ale... Kde přímo, jako u té výstupní? Nějaké letněny, právě když jdeš, jak se nastupoval. No, tam je. Ale přitom, Martina, ale přitom to opravovali, není to tak dávno, ale to je i ta pravá strana teď konce pojede. Ale tam nepotřebuješ najíždět výstup. Tam nepotřebuješ. Ano. Taky ono je to tam vidět, ono vlastně, jak je to tam propadlý, tak v tom jednom místě je vidět, tam pár kluků teda... Dělají to ještě Čakovice, co jsou tam i taky propadlina, ve Veselský, co to je, ne, počkej, ve Vojáčkovi. Tam to je taky jeden obrudník, ten je tam vystrčený a pak je tam ještě vlastně ta propadlina. Ten dron, jo? No, protože nejde levá a zadní kamera. Aha. Na třetím článku vlastně tady levá, taky jsem to tam napsal. No, ale tady na ty směrovky to jde. To jsou prostřední články, to hlídá to je ten dron. To funguje. A pak je tam vlastně, že jo, ten dron. Jo, koukám, že tam máš, no. Že ona funguje, to ta pravá zadní funguje. To takhle to vypadá, když funguje jenom ta pravá zadní. Aha. Prostě to tam jako ale já myslím, že předevčírem to fungovalo. No. Jo. No já jsem na to koukal na place jenom, jo, tak je možný. A to je jedno. Jo, když tam levou, tak vidíš, že levá zadní. Ano.
Když dáš souvačku, taky. Tak couvací kameru si když tak zapínáš tamhle, jako vlevo. Co máš tady? Airco ne, ona neskočí, musí, nebo jo, měla by naskočit. Jo, normálně, jo. Ale měla by, pak ještě se zapíná tamhle vlevo, to pak ještě můžu udělat. Tímhletím a šipkou tady, a šipkou, tam nefunguje a pak... A pak tam nahoře tou šipkou nahoru dolů. No to je celý den, to nepotřebuješ. Jako s tímhle autem se nesouvá, že jo. Pohodě. Jo jo, hezký Vánoce. Nasledanou. Ráno byly tu škodováci, jak jsem říkal ještě, aby udělali na parkovací brzdu, když je zatažená parkovačka a no. Tak aby udělali, že se vyvednou světla, to je to, co dítě, jako akorečně, když je zmáženo tady ta točidla automatický, tak to aspoň přefinám takhle, jako nesvítí na konečný. Jasně, no, dává se na potkávačky, ano, ano. No, oni se pak vypalujou, no. Máš je tam. Jo. Ty když dáš levej blinker, to by nesepne tady kamera? Protože já mám přepnutí trvalé tady na ty sběrače, tak to nespíná. Tak to nespíná, aha, zase to vůbec tak neznám. Jo, jo. Kdyby se s tom přepnul, tak to bude nějak jako jinak spíná. Jo, jo. Thank you.
Tak.